Podzim se nám nezadržitelně blíží a s ním i pořádná dávka herních hitů. V dnešním videospeciálu se blíže podíváme na jeden z těch nejočekávanějších v tomto nabitém období. Po dlouhých sedmi letech nám totiž studio Gearbox Software přináší pokračování jedné z jejich nejoblíbenějších sérií, Borderlands 3. První Borderlands patřilo světlo světa již před dlouhými deseti lety a okamžitě si získalo srdce obrovské řady fanoušků a stalo se jednou z nejoblíbenějších a nejlepších her roku 2009. To vše díky úhlednému komiksovému vizuálu, notné dávky šílenosti a široké sbírce zbraní a předmětů, které jsme mohli na tomto světě nalézt. Díky kombinaci first-person střílečky a RPG prvky a nekonečným lovem, zatím nejlepším vybavením Gearbox, z jeho Borderlands stal za vznikem nového herního žánru, který dnes nazýváme Looter Shooter. Stejně tak, jako se to povedlo prvnímu pokračování, tak i Borderlands 3 má za úkol posunout svůj žánr zase o krok dál. Pojďme se tedy podívat, co nového pro nás chystá. Začneme trošičku netradičně a představíme si hlavní antagonisty. Hensam Jack už nadále není hrozbou a této nechvalné role zloduchů se ujímají nováčci série Troy a Tyreen, lépe známí jako Calypso Twins. Tito dva, kteří se svým chováním blíží dnešním youtuberům a dalším internetovým influencerům, vytvořili svůj vlastní kult nazvaný Children of the World. A společně se snaží najít nové Volty a načerpat z nich veškerou sílu legendárních Volt Monster. Lilith, jedna z hratelných postav původní hry, tomuto snažení chce ale udělat přítrž a tak vytváří novou skupinu, ochotnou postavit se této výzvě. A přesně v tento moment vstupuje hráč na scénu. Součástí úspěchu Borderlands vždycky byla skupina hrdinů známá jako World Hunt 3. Tyto čtyři jedinečné hratelné postavy sebou přinášely svůj vlastní styl hraní s řadou výhod, ale i nevýhod. Borderlands 3 do tohoto světa přináší čtyři nové hrdiny. První z nich se jmenuje Flak, Beastmaster, který sebou vždy vodí jednoho ze svých mazlíčků. Tyto bestie z místní fauny nejenže aktivně vypomáhají v bitvě, jeho akční dovednosti dokáží povolat na nepřítele Heino raku, přemístovat svůj většinou čtyřnohý doprovod skrze portály nebo na nějakou dobu zmizet nepřátelům z dohledu pomocí neviditelnosti. Jeho parťačkou v boji se stane Amara. Tato lidmi milovaná hrdinka je podobně jako velitelka Lilith, obdařená mocnou silou Siren. Její speciální dovednosti mohou být buď obrovská tlaková vlna, která vystřelí do vzduchu všechny v dosahu, dokáže také ze země vyvolat obrovské pěsti, Jež uvězní na pár vteřin kteréhokoliv nepřítele a poslední akční dovedností je možnost vytvoření vlastního klona, rozdávajícího obrovské poškození všemu, čeho se dotkne. Třetím do party se stane samotář Zane, nájemný zabiják v důchodu, který má vždy nějaké to eso v rukávu. Je členem pověstné rodiny Flint. Borderlands 3 se však nejspíše pokusí napravit rodinnou reputaci a své dovednosti využije pro změnu k dobrým účelům. Na pomoci dokáže vyvolat útočného drona, který pokropí nepřátelé zabudovaným samopalem. Také dokáže před sebou vytvořit štít a zalíbit se vám může jeho schopnost vytvořit vlastního klona, který vám bude partnerem v boji a kdykoliv se můžete teleportovat na jeho místo. Na závěr tu máme Mouse, ostřílenou válečnici vždy doprovázenou věrným bitevním robotem Iron Berem. Její hlavní síla je ta palebná a pomocí akčních dovedností může svého robota vybavit elektromagnetickým dělem. Opravdu silným rotačákem či výbušným granátometem. Každý Vault Hunter bude mít tři individuální stromy dovedností, specializované na jiný styl hraní. Některé akční dovednosti vám tak zůstanou odepřené a vy se tak budete muset rozhodnout, který je pro vaši hru ideální. Změnou si také projde prostředí, ve kterém se bude děj odehrávat. V prvních dvou dílech jsme měli možnost odhalit tajemství Vaultů, tajných schladišť plných bohatství a mimozemské technologie na planetě Pandora. Borderlands The Presequel, jsme dokonce navštívili měsíc této planety Elpis. Teď však nastal čas vypravit se mnohem dál. V této hře totiž budeme meziplanetárně cestovat a navštívíme tak mnohem více různorodých lokací. Prozatím tak víme například o bažinaté planetě Eden Six. Civilizace si nikdy toto místo plně nepodmanila, proto největším nepřítelem zde bude samotná příroda. Čekají nás travnaté pláně, křížené se spoustou stojaté vody. Občas budeme moci narazit i na obydlené osady, ale hlavně zde objevíme spoustu nepoznaných druhů zvířat. Navštívíme však mnoho odlišných planet. Na Atlasu nás přivítá sekta Mnichu, kteří stráží bájné tajemství a planeta Prometea je zase plná futuristických velkoměst. Na svoje meziplanetární cestování však budeme potřebovat i správné plavidlo. Naším novým domovem se tak stane vesmírná loď Century 3, a jejím úkolem bude mnohem více, než jen doprava z bodu A do bodu B. Bude se jednat o hlavní základnu plnou vedlejších aktivit, rozhovorů a vedlejších úkolů. Kromě obchodníka zde narazíte také na střelnici, večerní klub, skladiště či ubytovnu. Bude to také místo setkávání a právě zde se budete potkávat se známými postavami z her minulých. Potkat tak můžete třeba dříve zmíněnou Lilith Mayu, Hammerlocka či ikonického robutka Klapatrapa. Mezi navrátilce patří i Vaughn, který se nám poprvé představil v příběhovém sequelu od studia Telltale, Tales from the Borderlands. Od Borderlands 2 proměnou projde i lootovací systém. V předešlých hrách jste si totiž museli svůj výdělek z misí doslova vybojovat. Předměty padající z nepřátel byly sdílené pro všechny hráče ve skupině a kdo dřív přišel, ten dřív sebral vše co chtěl. Pokud jste tak narazili na nechvalně známého lutovacího ninju, jehož jediným zájmem bylo probrat všechny zajímavé předměty, mohli jste jednoduše zaplakat nad výdělkem. Borderlands 3 však přichází s instancovaným lootem. To znamená, že pro každého hráče budou padat jen takové předměty, které může sebrat pouze on, navíc na odpovídající úrovni. Stejně tak bude fungovat úroveň vašich nepřátel, když tak chcete hrát s kamarádem, který je o 10 levelů slabší než vy, není problém, Hra se totiž přizpůsobí a každý z vás bude čelit protivníkům odpovídajícím u vlastní úrovni. Pokud jste však z jakéhokoliv důvodu fanoušky starého způsobu, hra vám bez potíží v obou případech dovolí na něj zpátky přejít. Evolucí prošel i endgame obsah. Dokončením hlavní příběhové linky hra nekončí a Borderlands 3 nabídne spoustu dalšího obsahu pro vaše nekonečné grindování. V první řadě se jedná o herní události, které se stanou jeho pravidelnou součástí. Na první z nich se můžete těšit již na Halloween a další nedlouho potom. Oba přinesou nové aktivity, speciální odměny a dokonce i novou mapu. Mimo eventy, zde jsou hned tři další možnosti, jak si užít Borderlands 3 i po dohrání. True World Hunter mod z předchozích dílů se také vrací. BDS Rank System ve vylepšené verzi nazvané Guardian Rank. Ze zasplněné výzvy budete zvyšovat svůj Guardian level a zároveň získávat mince, podobně jako v minulých dílech. Změní se však způsob utrácení těžce vydřených mincí. Nyní budou k dispozici tři stromy bonusů, do jejichž investování otevřete nové schopnosti všem vašim postavám. Naprostou novinkou série je pak Mayhem mod, přinášející tři nové úrovně obtížnosti. Navíc vám dovolí jednotlivé úrovně modifikovat a tak například zvýšit nepřátelům štít či poškození. Největší zábavou pak bude možnost náhodné modifikace, kdy naprosto netušíte, do jakého souboje vstupujete. Tak to bychom mohli pokračovat ještě hodně dlouho a představit vám třeba arény nebo nové nepřátele. Myslíme si však, že všechny důležité věci jsme vám již představili a zbytek vám už ukáže hra sama. Jste tedy připraveni zjistit, co se skrývá za hranicí Pandory? Borderlands 3 vychází již 13. září. Předobědnat si jej můžete na stránkách izon.cz, kde dostanete také tričko jako dárek zdarma.